Takže čus lidi, já jsem FreeVC a vás vítám u dalšího videa série NL25 a my zakončujeme skupinu na mistrovství světa juniorů 20. No a teďka se utkáme teda s houževnatým Švédskem. Doufám, že porazíme a my jdeme rovnou na to. Dámy a pánové, vítejte už po čtvrté v Otavě. Tentokrát, jak jsem zmiňoval, proti asi nejsilnějšímu celku v naší skupině. To jsou právě Švédi. Každopádně my jsme skvěle naladění, doufám, že pozitivně i vy, co se díváte na toto videjko. Pokud ano, tak budu moc rád za ten palec nahoru, za to, že jsem tady pro vás natočil celou tady tu skupinu. Každopádně dneska chytá v bráně Kavan, jo, zmínil jsem tam tu soupisku Golmana, zmínil jsem Golmana, jinak soupiska je furt stejná. A my, už jsem se bál, že to bude faul. Hej, vůbec nevím, jak hrajou Švédi. Jakož tam je zajména, každopádně vedeme 1-0. Fakt, že jo, já jsem si to myslel, vole, tam jak jsme jeli dva na Golmana, tak už to bylo jasný. Vedeme 1-0, dámy a pánové. Ty krávo, Ondřej Kos se hnedka roztrhl a dává první branku. A vlastně už druhou na tomto turnaji, ale první v tomto utkání. Tak Švédové zatím bez šance. Ježíš, to byla nádhera, tak tohle musím uznat, že byla parádička. Podání Ondřej Kose. No a my vedeme 1-0, já doufám, že to takhle bude probíhat i v realitě. My hrajeme tady ten zápas na Silvestra v 11 hodin, což je úplně debilní čas, úplně nejhorší, co mohl být. Protože budeme sledovat jiný programy, my jako s rodinou. Bohužel hokej neuvidím, jak jsem říkal v minulém videu, ale budu se potom dívat třeba na nějaký záznam nebo nějaký sestřih. Každopádně doufám, že našim klukům ten start se vyvede úplně stejně jak teďka. Jinak máme za sebou samozřejmě Slováky v realitě, porazili jsme 4-2, já jsem ten zápas viděl potom jenom ze sestřihu, ale Slováci jakože dobrá práce, musím uznat, nenechávali se nám to zadarmo. Každopádně my teda se jdeme soustředit na tento zápas mnohem více, ale jsem rád, že jsem hnedka dal ten gól, jako teď to možná bude hodně těžký. Stihnu to? Nestihnu, offside, a to je chvilička na to, abyste dali ten palec nahoru, to, co jste předvedli proti vlastně Slovensku, tak bylo neskutečný, děkuju moc za ty zhlédnutí, jsem rád, že vás to baví, tady ten mistrák. No a teďka to momentálně vypadá, že chytneme buď Lotyšsko nebo Finsko, jako v realitě. Uvidíme samozřejmě po zápase tady se Švédskem v realitě, pojď! Thelin chytá, tak dobře Theline, uvidíme, jestli bude lepší Kavan nebo Thelin. Každopádně Kavan má zatím teda 100% úspěšnost. Já bych si teda spíš přál ty Lotyše jako na čtvrtfinále, neříkám nic. Finsko vím, že nehraje úplně nejlépe, ale furt jsou to Fini, furt je to finský hokej a nechtěl bych, jakože hele, pokud chceme mít titul samozřejmě, a jako na Finy umíme, jakože viděli jste ten obrat na 8-5, to nakonec dopadlo, ne? Jak jsme hráli o ten bronz, tak to bylo neskutečný. Jakože musíme porazit všechny, jestli chceme vyhrát celý turnaj, jestli chceme mít zlatou placku. Každopádně, ty vole, dobře, pojďme, chlapci, Petr, a bum, ty vole, Thelin chytá. Každopádně, tohle je poslední videjko v roce 2024, je tomu tak, dámy a pánové. A tady Petr dá góla, že jo? Nedá, ty vole, škoda. Jakože už takovou halu asi po druhý nebudu mít. Tam to byla jistota, co jsem jakože jel dva na nikoho. Jako mohl to chytnout samozřejmě, mohl. Force jal, vůbec nevím, tyjo, jak se to vyslovuje. Ale tak no, Štancl. Každopádně, jak jsem říkal, toto je fakt poslední videjko v roce 2024. Ani nevím, kolik jsme jich stihli, řekl bych třeba 100. Takových 100 videí určitě jakoby tento rok vyšlo. Na kanále mám jich nějakých 305, 7, 8, nějak tak, cca. Takže myslím si, že tento rok byl docela produktivní z mé strany. A samozřejmě ho chci udělat ještě víc produktivnější. V roce 2025 to se nebojte. Budou nový série z NHL, nemáte se vůbec o co bát. Doufám, že přibyde i víc odběrů. A právě přemýšlím, ale to už možná proběhne. A tady to videjko uvidíte až později. Přemýšlím, že dám ještě poslední stream tohoto roku. Že dám ještě na Silvestra právě. Já bohužel, mě se práce nemine, já ještě bohužel chodím do práce. Tak přemýšlím, že možná dám ještě stream Senálka, ale to už byste věděli, kdo se jde tady to video, protože tady to videjko vydám na Silvestra ve 2 hodiny. I když možná, když tady to vydám, tak možná teďka streamuju. Bůh ví, každopádně tak nám končí první třetina a my vedeme 1-0, takže to je velká parádička. 6 na střely, oni jenom jednou vystřelili, aha.
Tak to se divím. Takže jak říkám, možná teďka, když sleduje toto video, tak se možná živě, anebo taky ne. Taky jsem se možná to vyprdl, protože jsem byl unavený ještě z práce. Bůh ví, hele, jako nechci to slibovat, ale ten poslední stream v roce 2024 bych možná si ještě dál, no. Uvidíme. Každopádně Kos dává dneska druhou branku a Češi vedou na švédském 2-0, no tak to je neuvěřitelný. Jako nebudu tady říkat jak záruba, jo, přece jenom je to furt simulace. V realitě, kdybych to viděl, ten zápas, tak to budu prožívat mnohem lépe, mnohem víc. Czech Republic, nádhera. Thelin tam neměl šanci, hlavně se tam položil, rozplácel se jak žabák. No a my vedeme 2-0, no tak to je velká parádička. Jakože Port Felsman asistence, ale ten Kos dneska řádí dobře, ty vole, tak tomu bych přál má hat-trick. Jakože takhle slabý Švédsko jsem dlouho neviděl, jakože myslel jsem si, že to bude normálně dobrý soupeř, ale Kos, ty vole, pojď hat-trick. Hoši, já jsem normálně master NHL, vole. Takhle se to dělá, dámy a pánové. Je to hat-trick, Ondra Kos, ty vole, 4. branka na turnaji, gratulace veliká, chlapče, gratulace. A jestli takhle budeme hrát i v realitě, no tak to normálně klobouček Čechům, jako to, co si my dovolujeme, tak to si normálně dovoluje i Kanada, jako jo, co si budeme, už jsme drzí jak Kanada mně přijde, jakože Češi, jako normálně i v realitě. Protože, jakože musím uznat, Slováci, jak říkám, hráli dobře, ale to, co jsme si tam dovolovali v tom zápase, šílený. Vedeme 3-0 a pojďme, dáme na 4-0. Vždycky můj průměr je takových těch 5 gólů, jako jo, tak uvidíme. Thelin, ale Češi stále u puku, pojď! To si děláš prdel! Galvas na 4-0. Thelin bez šance a my vedeme teda 4-0. Zbláznilo se páže, ty pičo, to je neuvěřitelný. Jakože tohle jsem nečekal. Jakože to je hustý, dívejte na to, dívej se, teď on je úplně ožralej. On byl úplně ožralej, on úplně se tak jako tak pokroutil tou hlavou a ty vole pustil to, no tak to nechápu. Nechápu, co ten Thelin dělá a hlavně Švédi mají dvě střely, my máme 10, oni vůbec nehrajou. Hoši, hrajte trošku. Jakože Švédi, já myslel, že jakože mě trochu potrápíte, ne? Vy se rozkládáte jak nábytek z Ikei, ty vole Petr, hoši, toto není možný. Není to možný, pokud to padne. No, už jsem si myslel, ty vole. Pojď se stejného úhlu. Ne, Thelin chytá. Jakože jste docela zaslepení už, jakože už jste docela v prdeli Švédsko. Samozřejmě nevím, jestli tady někdo fandí Švédsku, to asi úplně ne, na mém kanále. Ty vole. Dobře, Kaván, výborně. Konečně se dotkl taky puku po dlouhé době. Vlastně jsme si připomněli, že je v bráně dneska. Komeťák. Ale pozor, už se nedivili, tak tohle byl dobrý zákrok. Dobrá šance samozřejmě Švédů. To, že teďka vedeme 4-0, neznamená, že tak taky vyhrajeme, jo? Co si budeme... Oni můžou ještě zabrat, jak já si myslím, že ještě můžou zabrat, ale doufám, jakože v to ne. Jakože nezaberou. Každopádně Felsman na boli, proti němu jde 16. Něco, jo, já jsem to měl napsaný tam jinde, ok. Tak jsem to nepřečetl úplně. Kočí jede, přihrává na Šalého, Eda Šale na Kočího, úplně to nedopadlo, jak jsem chtěl, ale teď vypíchnutý puk, Šale za bránou, bojuje, stále Šale vybojoval puk, přihrává na Ročáka, Ročenka není podepsaná, ty vole, Ročák bez hole, Furciel, ne, tady není obrana, tady je hlavně, jo, dobrý, Kočí má hokejku, tak aspoň že tak. A Furciel dává na 1-4, Zeb, tyhle, co to je za jméno, Zebe, dneska mě to zebe docela, a to byl hezký gol. Jaj, byl tam sám, no, bohužel nebyl sám. Každopádně 5 minut do konce druhé třetiny, jako máme 25 minut na to vyhrát. Uvidíme, jestli to udržíme, samozřejmě to o 3 branky. Je to o 3 branky, šéfy. Takže doufám, že to jako udržím, no, že to nebude katastrofíren. Ty vole, ale další šance. Baboleť, Oskar Vůleť. Druhá branka na tomto turnaji. Tak, jak jsem se trošku vysmíval, už to začíná, už je to tady, dámy a pánové, už je to tady. Houžem na tý Švédsko se vrací. Jo, tak já to nedělám na schvál. Viděli jste tu dominanci Česka, teď najednou
během 2 minut herního času se tady staly úplně divné věci. Přihrávečka, pojď ještě Maštalivský. Je to gól! On si ho tam nechal pustit. No to je hovado, ten Tellin. Vedeme 5-2, dámy a pánové. Parádní práce, první branka Maštalivskýho na tomto turnaji, na tomto mistrovství světa. A ten Tellin, on se otočil. Ne, mu to sjelo. Jo, dostal to za bránu, no. Paráda, takže vedeme 5-2. Je tomu tak 2 minuty 24 do konce. A je to velmi napínavé, jakože je to o 3 branky, ale Švédi samozřejmě ještě budou hodně nebezpeční. Lindstein. O sakra prdel. Vůle, dneska dával góla. Tyhle, dobře zblokované. Obrana funguje, my budeme hrát přesilovku. Pokud Sýkora nedá gól. Mě už to nebaví, Joši, mě už to nebaví být tak dobrý. Každopádně znova si zamáváme, vedeme 6-2 Sýkora. Tak to je demolice, jak normálně při seniorským mistrovství světa, když jsme vyhráli 7-3 nad Švédama. Tak takhle přesně ujel ten, ne? Radil. Myslím, že se, tyhle, tak teď jsem vocas. Lukáš Sedlák, ty velší. Teď mám normálně úplně vymeteno, vole, Jo, Sedlák vlastně takhle dal ty 2 góly, ne, myslím, Sedlák. Z Pardubic. Jo. Tyhle, dobře. Dvořák, Jiříček, Kos a konec druhé třetiny. Vedeme 6-2. Máme skvělý náskok a jdeme to dokončit, dáme pánové, dneska jdeme pro ty 3 body a jsem zvědavej, jak se propasírujeme playoff, protože už máme jistý playoff vlastně po výhře nad Kazachstánem, teď si jenom ulepšujeme vlastně pozice, no a samozřejmě, když porazíme i Švédsko, tak budeme z 1. místa, samozřejmě v realitě půjdeme z 1. nebo ze 2. to ještě samozřejmě není jistý, jak jsem říkal, chydeme Lotyše nebo Finsko, z největší pravděpodobností samozřejmě. Ale Amerika jede taky dobrý bomby. Co jsem viděl, tak Amerika jede dobrý bomby. Takže Ameriky se hodně bojíme. Každopádně to ještě všechno ve hvězdách. Kos si jde dát 4. branku, dámy a pánové. Hej, to je jenom trapný. Je ten trapný dává ty góly. Oši, Kos si dává dneska 4. branku. Tohle je neskutečný hovado. Ondřej Kos. Pokud se díváš, chlapče, tak budu rád, když napíšeš do komentáře, ale samozřejmě ti junioři nemají čas sledovat ostatní tady, jak si počínají za je vytvořený. Dívejte, jak se ještě dívá, jak se ještě drze díval. Nádhera, Ondra Kos 4. branka, zatím je podle mě nejproduktivnější hráč celého mistráku. 7-2, šílená demolice, normálně IKEA hoří, vole, IKEA hoří. Tohle je neuvěřitelný, zapalte jim IKEA. Tohle si prostě nezaslouží Švédi hrát vůbec hokej za tady toto, co předvádí. Dali krásný 2 góly, dobře, ale to, co si nechávají pustit za góly, to je úplně co to je, jako Galvas. Dobře zblokovaný, výborně, Holínka, Hradec. Pojďme, dáme jim 10, tyhle, hej, to by byla vostuda, to by byla kurva vostuda. Pojď! Jakože Kazachstáncům jsem dal 7 gólů, úplně stejně jak teďka Švédům. Takže to je už pro mě docela jakože hustý. Dobře, Kaván. Nechává si Bůh pro sebe. 12 minut 13 vteřin do konce. 16-9 na střely, my jsme dali 7 gólů, já to nechápu. Absolutně nechápu, jak si je tady vodíme, jak pejsky. No my jsme jim zapalili IKEA, ten nábytek hoří teďka, to jako, to nemá, to vůbec jako bez šance. Jo. Hals Quiz, ne, nebudu říkat jména, ještě to budu kurvit, omlouvám se. Wilhelm, dobře Wilhelme, gratuluju. Teď je to skóre stejný, jak to dopadlo na mistrovství světa seniorů, když jsme skončili potom se zlatou plackou. Každopádně, dobře. Takže to o 4 góly, OK, s tím se dá nějak pracovat. Chyni to Kavane, děkuji. Felsman, Šalé, to je náš kapitán. Hezká obtočka, vyzkusíme něco, ještě Felsman, Gidlov v bráně, Šalé ještě. Hodně nebezpečně, do prostoru jsem to chtěl nahrát, Ročák, Ročenko, co tady furt děláš? A já musím vystřídat, dáme druhou formaci, Ungersirium. A jenom tak jako do pásma, kde samozřejmě už jsou Češi stále.
A pojďme, Petr. Naslepo, na Jecha to chtěl, dobře, dobře, Petr. Ale Petrovi se nepodařila lepší přihrávečka, takže Švédové jsou na puku. Wolfsberg, dobře, dobře, obrana, prosím, Kavan zasahuje výborně. Tak už trošku se ty statistiky vylepšily, 12 střel už mají, tady samozřejmě góla Porda, že jo. Cože? Od tyčky do tyčky ven, ty vole, tak to byla velká škoda. Viděli jste to, ty vole, normálně to bych se podíval na záznam, jako. Od tyčky do tyčky ven. To je škoda, že to neskončilo gólem. Dobře, Holinka, a ještě Holinka. Tady jako dobrý takové zákroky musím uzat švédského golmana. A pojď, Holinka na potřetí. Další teda zákrok. A tady poslední minuta běží. Tyhle, že by to dopadlo jak na normálním mistráku. To semifinále. Jakože zatím to tomu tak odpovídá. Každopádně Sikora. Přihrávečka. A je to gól! Žemlička dává na 8-3, dámy a pánové. Neuvěřitelná demolice švédského týmu. Richard Žemlička, nebo Zemlička, ježiš, já se strašně umlouvám. Jak tam nejsou ty diakritiky a tak já prostě nevím, jestli je Žemlička, omlouvám se, každopádně dává góla, já mu moc gratuluju. Nádhera. Ne, to nemohl chytit, tohle nemohl chytit. A my prostě jsme nezastavitelní, jsme absolutně nezastavitelní. Sikora Galvas asistence. A tohle už snad bude finální skóre. Pokud ještě Švédi se nenaštvou. Dobře. Pojďme, dáme jim 9. Čihář. Ty vole, chtěl jsem to na toho Sikoru, aby dal góla. No, to už asi 20 vteřin, to už asi úplně nestihnu. Každopádně doufám, že asi tady to videjko bavilo mě strašně moc. A ještě uvidíme trestné střílení, dámy a pánové. Tak, hele, tento zápas má fakt všechno. Edström. Ne, tady ten strom neporoste prostě. 8-3, snad už dopadne to normálně. Já si dám první formaci, tu nejlepší. Ty vole, dobrá práce Češi, jakože... A já samozřejmě, já si myslím, že jsem to zahrál dobře proti Švédům. Bál jsem se, že to bude první porážka na videu, ale opak je pravdou a vítězíme snad nejlepším skórem, co se mohlo vítězit, protože 8 gólů jsem ještě nenastřílel. Pojď ještě 9. Ne. To už by bylo moc. Každopádně to je všechno, my vítězíme, dámy a pánové. A pokud se vám tady to videjko líbilo, budu moc rád, že hodnotíte tím palcem nahoru, popřípadě odběrem, dejte tady novej. No a my se uvidíme ve čtvrtfinále a Bůh ví s kým? Tak jo, pište do komentáře, jak si myslíte, že dopadne tento zápas a my se uvidíme příště. Mějte se hezky, čus!